Takže čaukas lidi, je to zase Luky 41 a dneska si uděláme takový díl, ve kterým půjdeme do dolů a ukážu vám tady nějaké novinky, co jsme si zase udělali a hlavně co jsme si udělali s Matym a tak. Takže kašna, to už jste asi viděli, jinak je tady nový baráček, který vlastní Maty. Jinak dávejte mě a Matymu odběry. Já jsem říkal, že psal jsem vám tam na YouTube, pokud budu mít 10 odběrů, tak udělám nějakou kravinu, něco bláznivého v reálném životě, takže mě budete moct vidět, budete mě prostě v nějaký kravině, kde se třeba možná i strapním, no tak uvidíme. A teďkon půjdeme teda do toho dolu a asi se budeme podívat do dolů na Warp Nováček. To je, ježišmana, proč to nejde? Už to jde. Je to něco jako podobný, je to podobný něco jako, jak se tomu vlastně říká, Warp těžba. Je to malinko podobný, dá se tady všude těžit, ale není to tolik porušený jako těžba, takže je to lepší a nachází se tu mnohem víc dolů než na Warp těžbě a my se budeme dneska snažit do nějakého toho neprozkoumaného dneska podívat. Takže uděláme si to asi tak. No. Jinak s Matym dneska je datum 16.4. My si uděláme s Matym, natočíme ještě dneska jedno video. Možná ho tam i dneska dám. Uvidíme. A jinak také s Matym budeme natáčet víc a víc videí a prosím vás, mohli jsem poprosit, abyste mi dali ty odběry, protože pokud budu mít 10 odběrů, tak udělám nějakou tu kravinu a třeba se jí zasmějete. Já se teďkom prokopu někam dolů. Někam dolů. Třeba najdeme nějaký důl. Kamarádi mi říkají, že je tady hodně diamantů. Tak uvidíme. Se sami přesvědčíme. A nic jsem nevzal torčky. No, snad tady byl nějaký uhlí. Takže pokračujeme dolů a dolů. Kdy pokračujeme, dokud nenarazíme na nějaký ten důl, na který snad narazíme. Takhle. Dolů a dolů. Konečně něco. Taky někdo kopal, tak budeme pokračovat dolů. Tady jsou nějaký doly, to už budou prozkoumaný. Musíme jít ještě do výšky. Ve výšce jsme, asi v hloubce jsme jo, nevím, to je jedno. Houby. Tak, pokračujeme. Uvidíme, kam se prokopeme. Jestli se prokopeme. Ale železo. Konečně něco. To tady ho je. A další. Pokračujeme, teď by se našel uhlí. Dolejš a dolejš. Dolejš a dolejš. Jinak, jak
jak už jsem zmiňoval, že budeme natáčet s tím Matym. Je to kámoš, dokonce se s ním znám. Budeme tady v tom díle, co teďkom bude, taky do dolů. A já nevím, co bych tomu ještě řekl. Ježiš, já už jsem úplně trochu. Co nechtěl. Taky se nechce. Hodně. A já se jdem pokračovat tam nahoře. No, tady budeme pokračovat, dáme to nějaký ty doly. Koukneme si nebo nějaký konečně to uhlí, schání uhlí. Přes koukneme do těch neprozkoumaných dolů nahoru. Samec. Uvidíme. Tam. Mě už tvé, že já tady vidím ty pochodně, takže už tady někdo prohledával. Takže tady asi tady věci na vytěžení nebude. To je jako co? Jako díra. Dobrý. Hop. Já se tady potřebuji někam dostat. Uhlí. Aleluja. No, jedno. Lepší než nic. Takže potom bude další dole. Au. Zkoumáme, koukneme. Nic. Žádný uhlí. Tam se nahoru. Good. Láva. To tady někde. Spawner nebo co? Koukneme. Dejte. A druhá. Já jsem se ještě začal vyrobit ty torčky. Mám 4, a jo. A další druhá. Prázdná. Jo, to je strašidelný. Takový tu tady chodit. Au, no takže asi vím, co to bude. Asi se spavne. Jo, už ho vidím. To jo. Takový pavučin, cože? Tady je? Není, to tak kde? To by na druhé straně. Tak ty pavouky jsou slyší, ale někdo musí být spavnen. Není, jak to? Čekejte, tak to je trošku fail toto. To najíme, ale uhlí. Bude víc torček, super. Jinak padá mi toho víc, protože to mám vylepšený tento krumpáč na štěstí, myslím, a nerozbitnost a účinnost. Jo, určitě. Takže by to bylo tady.
Tady. Ježiši. Jak nemám oprávnění, ach jo. Počkej, tak si koukám tam nahoru. Tady to zkusíme nějak prokouknout. Uhlí. Tak. Koukáme. Takže, jako jsem říkal, dejte mi těch 10 úvěrů, prosím. Prosím vás dokonce. A já udělám nějakou kravinu v reálném životě. A snad se neponíží. Aha, si řekl, že to je nějaký díl. Zase uhlí. Zase vytěžíme. Tady ty dole jsou celkem hojné. Já jsem myslel, že budou vytěžený. Ale oni tady nejsou. Tady dokonce už železo. Železo je tady taky dost. Jo, neříkejte mi, že je tady konec. Když se nakopnou dál. No toto. Jak jako konec? Ach jo. Tady ty doly jsou nudný, protože tady si s váma kecám jenom já. Ale až budeme večer natáčet s Martin, tak to bude 100% lepší. A i to budou určitě zaznět ty lepší hlášky, než co já tady říkám, teda já neříkám žádný teda. Jako myslím tím, že budou hlášky určitě. Železo. Jo, mě tam už ta opakuje, no. Super. Takhle. Já tady do těch dolů se asi vrátíme s Matkem. Protože ty se mi docela hodně líbí. A určitě nebudou jen takhle malinký, ale určitě budu pokračovat někam ještě. Třeba sem. Teď nejde. A nevadí, ale tady je ten spawner, já to říkám. Že já kokos teďka nemám ty. Podělaný torčky. Počkejte, tak já se tady natěžím tohle. Uděláme se víc styků. Uhlího máme teď celkem dost. Dáme si sem ty torčky. Uděláme tady to. Nějaký toho to je spawner. Ne. Au. Shit, aspoň srdíčko mi nechte. Jo. Ne. Jo. Co já byl podělaný. No nic, tak tady to asi vynecháme. Takový dané pavouky úplně nesnáším. Sraný jeskyní pavouci. Co dělají v takovýchhle jeskyní pavouci, tyjo? Chápete to? Jinak ještě měl jsem v plán dneska stavit do horního patra něco stavit do toho druhého patra v té vile, ale nikdo mi nenapsal, co tam mám jakože napsat. Tak bych tam byl rád, kdybyste mi tam dali nějaký návrh a já tam určitě něco postavím, nebo něco, co bych mohl postavit na
co bych mohl postavit jakože na pozemku, co by se tam hodilo, nebo co si myslíte, nebo nějaký, dejte mi odkazy na nějaký věci, prostě jakože věci, které by se tam hodily, nějaký vynálezy, třeba i vaše vlastní a takový jakože. Zkusíme ještě tak namátkově kopnout. Já zase hlína. Oh. Tady se nám docela poštěstilo, máme tu smaragdy. Vytěžíme si je tady, aby nám to těžilo víc. To je dobrý, kolik nám to dalo 3, no nic moc, ale můžeme být rádi za něco. Můžu být rád za něco teda. A jinak takových těch smaragdů je tady na tom nováček víc, hlavně u lávy. A já si tady asi uložím home, protože je tady cože? Dobrý. Já takom půjdu na S100 Ne, no to se zabije, dobrý, nezabije, dobrý. Já tady mám takový to divné probouzení. Já si to věci hodím do skladu a zakončím tento díl. Vím, že byl takový nudný, ale s Martin bude 100% vtipnější, lepší. Prostě všechno. Prostě akčnější, prostě úplně všechno. Tady ten je takový jakože trapný, ne trapný, hodný. Tady se tady jakž takž nic nedělo. Já si to rozstřídím věci a rozloučím se s váma. A myslím, že při tom třídění těch věcí asi bejt nemusíte, takže asi čauky.